Jen vítám vás všichni na dnešní tiskové konferenci města Žďár nad Sázavou. Vítám vedení města, pana starostu Martina Mrkose, pana místostarostu Rostislava Dvořáka, pana místostarostu Jaroslava Hrubičáka a naši dnešní hosty, stálici Martina Hrubičáka, vedoucího městské policie a Davida Štěpánka, ředitele Koruny Vysočiny. Zkusku jako vždy nahráváme, abychom vám mohli později poskytnout zvukový záznam a můžeme pane Forofo, já bych navrhl, jestli by prvním bodem mohla být petice občanů z ulice Haškova, kterou jste projednávali v pondělí na radě města na programu tiskové konference, to není. Tady je jedna tiskovka programu, která to komentuje, ale budeme respektovat to, co poslá paní tiská mluvčí, takže to nebude vařazeno jako zvláštní bod, to je důležité. Do bodu různé, ale dobře, projednávali jste petici, nechcete o ní informovat, dobře. Rádi bychom se drželi toho programu. Poprosím o bod číslo 1, a to je podpora vzniku komunitních prostor a slovo má pan starosta. Tak dobrý den. My jsme vyhlásili v radě dotační program na podporu vzniku komunitních prostor. Je to program, který vlastně navazuje na ten úspěšný pilotní projekt, který proběhl v loňském roce na Nádražní ulici, kdy komunita vytvořila vlastně takovou první komunitní zahradu ve Žďáře nad Sázavou, a protože zde byla i poptávka z dalších částí města, rozhodli jsme se tuhle podporu a zájem občanů nějak systematicky podpořit. Ten dotační program bude podporovat nejenom ty komunitní zahrady jako takové, ale právě různé prostory uvnitř vnitrobloku a domovních dvorků, zázemí pro komunity a jejich venkovní aktivity, sousedská posezení s květinovými záhony, místa pro pěstování zeleniny ve městě, pikniková místa, případně terapeutické či smyslové zahrady. Tím zastřešujícím prvkem je, že musí jít o prostory, které vytvoří nějaký spolek, nějaká komunita sousedů, přátel, lidí žijící v jednom místě. Co je důležité zmínit, že se tímto programem ale nebudou podporovat květinové záhony před obytnými domy, před zahrádky a instalace různých lavíček. Celkový objem finančních prostředků pro tento program je 100 000 Kč na rok. Maximální výše dotace je 25 000 Kč na jeden projekt, minimální potom 5 000 Kč. Žádat mohou právnické nebo fyzické osoby. Možná pokud se podívujete nad těmi právnickými osobami, tak by šlo o nějaký třeba zapsaný spolek nebo OPS. Vždycky ale ten projekt není vytvářen za účelem zisku, není podporován. Uznatelnými náklady budou pochopitelně materiály, které se použijí při tvorbě takového komunitního prostoru, případně nějaké odborné práce, které bude nutné k tomu zajistit, a odborně zpracovaný návrh projektu. Ten proces bude takový, že pokud teda nějaká skupina občanů nebo prostě ten způsobilý žadatel má zájem o to vytvořit takový prostor, tak kontaktuje paní kolegyni Remarovou. Dále se ten projekt předem zkonzultuje s městským architektem nebo krajinářem. Prověří se možnosti realizace v místě s ohledem třeba na sítě, dopravní obslužnost a podobně. Pokud respektive na základě tady toho setkání se ten projekt tedy prokonzultuje a odladí tak, aby mohl fungovat v tom veřejném prostoru, potom projde už vlastně jenom formálně přes komisi hodnotící ten projekt, a na základě doporučení komise poputuje vlastně už ke schválení, respektive k vyhodnocení a ke schválení do rady města.
po té, co ten komunitní prostor bude vybudován, tak bude vyplacena ta dotační podpora. Důležité je, že při tom budování musí být zapojena ta komunita, ta skupina lidí, tak aby to nebyl nějaký projekt jednotlivce, ale právě tam byl ten socializační společenský prvek toho, že v něj vytváří nějaké společenství lidí. Ještě asi závěrečná informace, udržitelnost projektu je minimálně 3 roky. Díky panu starostovi, doplňující dotazy, prosím. Asi nikdo nic. Tak půjdeme k bodu 2 a to je projekt šablony pro 3. základní školu a poprosím pana starostu Pořádku. Tak za mě také dobrý den. Já bych vás rád seznámil s tím, že rada města odsouhlasila realizaci projektu šablony z operačního programu Jana Amosovnický v 3. základní škole Žďár nad Sázavou Komenského 6 v rámci nové výzvy šablony, z kterých můžou čerpat mateřské školy, školská zařízení obecně nebo třeba základní umělecké školy. Ten projekt je zaměřen na personální podporu, osobnostně profesní rozvoj pedagogů a inovativní formy vzdělávání žáků. A konkrétně bude základní škola 3 využívat tento projekt na školení sociálních pedagogů, dvojjazyčného asistenta v základní škole, vzdělávání pracovníků v základní škole a inovativní vzdělávání žáků základní školy. Vždycky je manažerem projektu ten příslušný ředitel školy, v tomto případě to bude paní ředitelka Poštová. Projekt bude probíhat v období od 1. do 2. letošního roku do 30. 6. roku 2025. Týká se realizace vlastně aktivit ve školách a školských zařízeních. Vy dobře víte možná z minula, že tyhle ty projekty se prolínají, běží už několikátých pořadí, jsou podporovány z těchto projektů hlavně ti pedagogové, dám příklad třeba sociální pedagog, o kterém se teďka mluví ve veřejném prostoru, že je nezbytný a potřebný ve školách v tuto chvíli. Si školy platily tohoto pedagoga ze svých vlastních prostředků. Tyhle ty operační programy nabízí právě možnost podpory, aby školy tohoto pedagoga mohly využívat. Samozřejmě problém je v tom, že není dostatečně vzdělaných, kvalifikovaných pedagogů, kteří mohou být na tuhle tu práci přijati. Takže to bych řekl, že asi je personální problém. Takže za mě v tuto chvíli vše, pokud je nějaký dotaz, já to odpovím. Pan místo starostové, dotazy, prosím? Nejsou. Tak pojďme k bodu 3 a to je prodej vstupenek na turistickém informačním centru a prosím pana místo starostu Hlubičák. Ještě jednou dobrý den. Na základě zvýšené poptávky po prodeji vstupenek na komerční akce v turistickém informačním centru schválila rada města návrh smlouvy o zprostředkování prodeje vstupenek. Jedná se o prodej vstupenek komerčních pořadatelů, kteří si pronajmou prostor ve Žďáře nad Sázavou a žádají po turistickém informačním centru zajištění prodeje vstupenek. Dosud toto zajišťovali pracovníci turistického informačního centra bez nároků na provizi z důvodu po covidovém nastartování kulturního života v městě. S platností od 14.2. bude s komerčními pořadateli uzavírána smlouva o zprostředkování prodeje vstupenek s provizí 6% z ceny prodaných vstupenek. Pracovníci turistického informačního centra budou nadále zajišťovat prodej vstupenek bez nároku na provizi u akcí, jejichž pořadatelem jsou buď příspěvkové organizace města, spolky nebo neziskové organizace se sídlem ve Žďáře nad Sázavou, nebo v případě, kdy příjem z prodaných vstupenek bude darem pořadatele na veřejně prospěšný nebo dobročinný účel. Zde jenom doplním, že v loňském roce se v turistickém informačním centru prodalo
vstupenek zhruba za 1,5 milionu korun. Díky panu místostarostovi, případné dotazy. Tak budeme k bodu 4 a to je pak tribunitní. Poprosím pana starostu. Určitě. Tak, v minulosti si určitě vybavíte, když jsme zde na tiskové konferenci oznamovali, že budeme propachtovávat vybrané městské rybníky. Výběr pachtíře proběhl, takže bych vás rád seznámil výsledky. No. Takže co se týče kamenného rybníka, tak zde bylo dosaženo pachtovného ve výši 16 800 korun na hektar a kalendářní rok bez DPH a druhá částka 13 900 korun na hektar a kalendářní rok bez DPH se týká rybníku Vetelské soustavy. To znamená, dohromady propachtováváme 21,5 hektarů a ročně, když to přepočteme přes výměry těch rybníků, tak získáme 388 tisíc korun. Vedle toho získáváme, řekněme, i nefinanční benefity v té podobě, že přenášíme péči o rybníky na pachtíře, to znamená sečení hrází, drobné opravy, držba kolem rybníku a tak dále, za cirka 25 000 korun na rybník, takže dohromady jsme vyčíslili držbu za hodnotě přibližně 200 000 korun. Dále bych doplnil, že horní Žďárský rybník, na kterém se doposud hospodařilo intenzivně, tak je převeden do režimu parkového rybníku s podporou biodiverzity. Hovořili jsme v minulosti, že tento rybník čeká odbahnění a revitalizace. My už vlastně ale na tento režim přicházíme nyní a společně právě s Getlerovým rybníkem, s Tržanovským rybníkem a návesním rybníkem budou tvořit významný městský krajinotvorný prvek i s nějakým právě ekologickým biodiverzitním přesahem. Tyhle rybníky budou potom sloužit pro v podstatě podporu spolkové činnosti asi 800 členů vlastně rybářského spolku. Jedná se tedy o drobné rybáře, kteří zde budou realizovat rybářský sbor. Tak, takže asi takhle vše. Ještě doplním, že v minulosti jsme hospodářsky jako město využívali 20 nebo téměř 30 hektarů rybničních ploch. Nyní teda po výjimku těch vybraných rybníků, o nich jsem hovořil, že budou mít nějaký spíše ekologický a společenský benefit a ten režim parkových rybníků, tak vlastně ten pachtíř bude hospodařovat asi 21,5 hektarů rybníků. Takže i když se snižuje plocha, zvyšujeme vlastně výnos těch rybníků, plus přenášíme riziko provozu těch rybníků, včetně obhospodařování těch rybích násad na pachtíře. Tak díky panu starostovi. Případné dotazy? Má někdo zájem? Tak, jsme bez dotazů. Tak půjdeme k bodu 5 a to je podpora pro rodinné politiky. Poprosím pana místo starostu Jiráka. Takže děkuji. Já bych vás rád seznámil s tím, co v podstatě má jenom pokračování. To znamená podpora pro rodinné politiky ze strany města Žďár nad Sázavou běží už od roku 2013. Zpočátku byla podporovaná i krajem Vysočina z fondu Vysočiny. Tato podpora z fondu Vysočiny skončila v roce 2019 a od roku 2020 v tom pokračujeme jenom pouze my, jenom město Žďár nad Sázavou.
ta tradice a kvalita, bych řekl, této služby je už dneska velice rozšířená a je i velice žádaná ze strany rodičů. Je to péče vlastně už od těhotenství a práce s budoucími maminkami až do věku toho školního. Takže jenom bych podpořil tuhle tu věc, která má svůj význam. Proto i město Žďár opakovaně podpoří částkou i v letošním roce 120 000 korun. Vy dobře víte, že jsem v loňském roce informoval o tom, že jsme uspěli ve soutěži Obec přátelská rodině, kde jsme získali neinvestiční částku 550 000 korun, která byla rozdělena. Neinvestiční částka znamená to, že v podstatě byly dokoupeny jenom hrací prvky, různé besedy, přednášky a podpora i vzdělávání v téhle oblasti. A to je v podstatě pro informaci v tuto chvíli z mé strany všechno. Pokud má někdo zájem z vás ještě o doplnění dotazů, tak doplním rád. Tak se ptejte případně. Snad jenom doplním, že máme pouze jednu tuhletu aktivitu Rodinné centrum Srdíčko do roku 2021, do konce roku 2021, jenom připomenu, že tu aktivitu měla ještě oblastní charita Žďár pod názvem Kopretina, ta skončila, takže i v tuhle chvíli my jsme letos využili pouze článku 5 směrnice číslo 3/2022 o zadávání veřejných zakázek a v podstatě oslovena jenom jedna skupina, která v podstatě působí v katastru města Žďár. Místo starostovi za doplnění informací, dotazy asi k tématu nejsou, tak pojďme k bodu 6 a to je tarif MHD, městské hromadné dopravy zvýhodněné zvony. Prosím pana místo starostu Hlubiče. Děkuji. Tímto bych vás, občany, chtěl informovat o tom, že s platností od 1.4.2023 se mění tarif MHD. Město v rámci urychlení a pomalejšího odbavení cestujících v MHD směřuje k upřednostnění bezhotovostních plateb před platbami v hotovosti. Navržená úprava tarifu MHD tedy zachovává nebo snižuje výši jízdného hrazeného bezhotovostně a navyšuje cenu jednotlivého jízdného hrazeného hotově. Když se koukneme na konkrétní čísla, tak platba od 1.4. se zvedá ta sazba ze 14 na 16 korun u dospělých, u dětí je to ze 7 na 8 korun. Naopak se snižuje platba při bezhotovostní platbě, kdyby to byla platba kartou 15 korun, nyní to bude 10. A u dětí se to snižuje ze 7,5 na 5 korun a v podstatě to stejné platí v případě, že budou občané platit kartou dopravce. Dovolím si na závěr pár čísel z loňského roku. V loňském roce MHD ve Žďáře odbavilo přes 560 000 cestujících, z toho 42% jezdilo zdarma, jednalo se hlavně o seniory. Předplatné kupony využívá pouze 14% spoluobčanů a ty jednotlivé jízdy hotově to bylo zhruba 23%, odbavovací kartou 20% a bankovní kartou pouze 1%. A úplně na závěr zajímavost, za loňský rok se v MHD odjezdilo téměř 290 000 km. Vyčerpávající info a spoustu čísel. Chápu ten informaci správně, že se vlastně dochází ke vražení jízdného MHD, které se bude týkat jakoby všech občanů? Ne, pokud zdražuje se pouze hotovostní platba, ano. Pokud máte kartu dopravce, ta cena zůstává stejná a pokud využijete platbu kreditní kartou, tak se to z 15 korun dospělých snižuje na 10. Mm-hmm. Čili jinak řečeno, když pojedu na papírovou jízdenku, tak to pro mě bude dražší o 3 koruny, tuším 18 korun. O dvě, pardon, o dvě, dobře. 14 a 16. Jo. Na hotovostní.
No, při hotovostní platbě. Pokud zaplatíte kartou nebo kartou dopravce, tak tam to v jednom případě zůstalo a v druhém případě se to ještě o 5 korun snižovalo. Jo. Tak na vzdáleném připojení nemáme žádné dotazy, tak jsme to asi vyčerpali a půjdeme k bodu 7, to je propojka Jihlavská Brněnská, zahájení prací, prosím, pane starostu. To je pouze telegrafická informace, že v pondělí 6.3. bude předáno staveniště pro stavbu místní komunikace propojka Jihlavská Brněnská. Jenom připomenu, že je to stavba v hodnotě asi 65 milionů z DPH, bude ji provádět konzorcium Eurovia a Aquasis a předpoklad dokončení je květem 2024. A možná ještě doplním, že propojka kromě toho efektu pro automobilovou dopravu a řekněme lepší zprostupnění města automobilovou dopravou, tak bude zahrnovat i smíšenou cestu pro chodce a cyklisty a přidruženou zeleň, veřejné osvětlení, zastávku MHD. Díky za informaci, doplňující dotazy, prosím. Nejsou, tak budeme se posunout k městské policii, zastoupené Martinem Koncem a prosím o Takže dámy a pánové, pěkný den za mě. Já začnu nejdříve naším preventivním programem. Je to program prevence kriminality, který proběhl vlastně na jednání Rady města s tím, že program byl odsouhlasen. V tomto programu prevence kriminality, který podáváme k ministerstvu vnitra, máme zpracované tři projekty. Jedním z programů je program asistent prevence kriminality, kdy se jedná o projekt, kde žádáme o celkovou dotaci na asistenty prevence kriminality ve výši 1 056 000. Dalším preventivním programem je příměstský tábor, kdy se jedná o preventivní program, kde výše dotace by měla být 106 000 korun a jedná se o program pro celkem 15 dětí po dobu 5 dní ve velkých prázdninách. A posledním programem je forenzní značení jízdních kol, kterým navazujeme na forenzní značení z minulých let. Tam je požadovaná dotace 25 000 s tím, že tento projekt je určen pro označení celkem 150 jízdních kol. Bezkrátce. Tak a jestli můžu pokračovat dále. Teď tam mám vlastně takové standardní i nestandardní skutky, které se udály za období posledních 14 dnů až 3 týdnů. Takým nejzávažnějším, kdy se jednalo o podezření z trestného činu, byl případ poškození božích muk, která se nacházely v úvoze za ulicí u Křížků, kdy 21. jsme byli osloveni občanem, že muka jsou poškozená, takže vlastně naše hlídka okamžitě byla na místo. Na místě jsme zjistili, že tam došlo k odlomení litinového kříže a hlavice. S tím, že prvotním šetřením jsme si mysleli, že to mohlo způsobit vítr, ale následným ohledáním za účasti SATu a policie České republiky jsme zjistili, že části kříže, ty litinové, jsou kříže vzdálené 20 metrů, což by vítr asi tak daleko neodchoupil. Takže si to přebrala policie České republiky a je to prošetřováno teda pro podezření ze spáchání trestného činu s předběžnou výší škody ve výši 20 000. Dále další případy jsou to případy s poděkováním spoluobčanům, kdy nám tyto oznámili podnapilé osoby, které teda vážně narušovaly veřejný pořádek a v jednom případě i bezpečnost provozu na pozemních komunikacích. Ten druhý případ se stal 29.1. o 7:30 večer, kdy nám občan oznámil, že na ulici Neumannova leží přímo v komunikaci opilý občan a hrozí tam teda vážnější zranění vzhledem k tomu, že viditelnost nebyla úplně 100% a mohlo by tam teda dojít k jeho přejetí, takže naše hlídka okamžitě vyrazila na místo. Zjistili jsme, že dechovou zkouškou opravdu občan přebral, měl 2,60 promile. Takže po ošetření lékařem jsme jej umístili na protialkoholní záchytnou stanici do Jihlavy.
Druhý případ byl to případ, který se stal v bytovém domě tady ve Žďáře nad Sázavou, kde docházelo k narušování veřejného pořádku občanského soužití. Docházelo tam i k drobnému napadení s tím, že tento aktér vykázal hladinu alkoholu blížící se 3 promilím alkoholu. No a skončilo to de facto úplně to samé, opět skončilo na protialkoholní záchytné stanici. Pak mám takový kuriozní případ, jak nám pomáhají sociální sítě, kdy 4. února v 18 hodin nám byl předán vlastně nalezený pes, s tím, že pejska jsme okamžitě vyfotili, kolegové ho umístili na náš služební Facebook, a mezi tím, než jsme dojeli do útulku, tak se nám hlásil majitel, který byl z obce Škrdlovice, a pro pejska si jel, takže za 1 hodinu byl případ vyřešený, a to vzhledem k sociálním sítím, kde okamžitě lidé si to nazdíleli a bylo osloveno dokonce ke 20 tisíců vlastně těch respondentů. Tak, to je taky velice zajímavé. Pak tady mám z oblasti zimní údržby. Řešili jsme tam zejména, bylo to v noci 1. února, několik oznámení na totálně nesmyslnou komunikací, zejména tady té hlavní silnice, kde nás kontaktovali opětovně řidiči kamionů s tím, že absolutně nemůžou se svými vozidly jet, takže jsme jim doporučili do té doby, než dojde ze strany správy údržby silnic k posypání a rozsolení té hlavní komunikace, aby vozidla odstavili, či už někteří uposlechli, někteří ne. Jeden se nám ozval z náměstí, kde to teda neodstavil, a za 20 minut volal z hodního kruháče u MPK, že je tam opět zablokován. Takže o tom si asi vlastní úsudek udělá každý vlastně. A pane řediteli, vy můžete nařídit kamionům, že se nesmí pohnout v místa? Ne, to samozřejmě v rámci bezpečnosti provozu na pozemních komunikacích ho vyzveme, aby to tam odstavil do té doby, než zajistíme to rozsolení, ale říkám, řidič asi se mu to chytlo, tak pokračoval dál, no ale říkám, nebylo daleko, skončil na kruháči u MPK. No jde o to, jestli můžete vydat jako úřední výzvu typu silnice před vámi je nesjízdná, nemůžete jet. Tak nesjízdná, tak samozřejmě můžeme, jo. Společně zejména bychom si na to zavolali asi policii České republiky. Mm. Ale to nebyl tenhle případ, protože ona byla částečně nesjízdná, ale samozřejmě kamion není osobní motorové vozidlo a ty zimní podmínky pro něj a pro vozidlo jsou úplně odlišné. Tak, pak tady máme pomoc občanům, tak jsem to nazval, jedná se o případ, kdy nám 4.2. to byly ty extrémní zimní podmínky, kolem 5. hodiny ráno oznámili lidé z Libušína, že Libušínská ulice, kde se prohnala vánice z vichřicí, tak jsou tam pováleny kontejnery v komunikaci a že pravděpodobně není průjezdná, už vůbec tam neprovede MHDčko. Takže kolegové se neprodleně dostavili na místo, kontejnery vzali takzvaně do teplejch a postavili na místa, kde mají být, aby bylo to provoz obnovené. A tady je takový jeden paradoxní případ, já jsem ho nazval i řidiči mají své dny, kdy mně osobně bylo oznámeno, že na ulici Studentská u Vodročky na Vodárenskou, tam, kde původně byla zastávka MHD, teď je tam zákaz stání, stojí autobus a částečně tam blokuje výhled, takže naše hlídka vyrazila na místo. Na místě do doby příchodu řidiče toho autobusu usměrňovalo provoz a v tomto případě se teda nejednalo o přestupek, protože říkám, jednalo se o zastavení nezávislé na vůli řidiče, terminus technicus, kdy na řidiče přišly velké střevní problémy. A musel odběhnout na nejbližší WC, což bylo na poliklinice, a pak se vlastně okamžitě vrátil. Jenže toto se může stát. Tak aby si lidé nemysleli, když někde někdo stojí, že to je opravdu, že to je zběsilost, ale říkám, bylo to stavně nezávislé na vůli řidiče. A další případ ze zvířecí problematiky, to se stalo 10.2. kolem poledne, nám bylo oznámeno, že za sídlištěm na Vysočané Polouce tam běhá větší množství koní, takže my okamžitě víme, odkud ty koně jsou, takže jsme kontaktovali majitele, je to vlastně u gruntu, a v té době, kdy jsme ho kontaktovali, tak už nám říkal, že už to má de facto vyřešené jako k
koně zahání do ohrady s tím, že tam probíhaly nějaké práce a nějaký zaměstnanec tam nechal otevřený. Takže asi tak. Děkuji. Já se ptám, pane řediteli, na kterých místech nebo ulicích ve Žďáře se nejčastěji špatně parkuje? To znamená, jako jsou vralí občané na pokuty a tak dále. Kde se ví, že je problematický parkování? V hlediska přestupku, čili kde hrozí pokuty občanům? Tak zejména jsou to takhle, nelze specifikovat ty ulice nějakými svými názvy, ale de facto ve většině případů je to tam, kdy opravdu dojde k podstatnému snížení průjezdnosti, takže vlastně v případě nutnosti by se tam například nedostaly složky IZS, což kontrolujeme opravdu, aby ta průjezdnost tady na ty složky byla zachována. Které čtvrti a vpoň? Když je to Žďár 4, Žďár 6, Žďár 3. Jo. A samozřejmě intenzivně se věnujeme i středu města, kde naopak máme parkování za úplaty. A nebo po vystavení vlastně parkovacích hodin tak, aby návštěvníci města tam mohli bez problémů zaparkovat a jít si například na oběd do restaurace, případně s městskou. A nebo vyřídit na různé úřady, banky a tak dále. Děkuji za dotazy. A na řadě je David Štěpánek z Koruny Vysočiny s informacemi o výsledcích. To nejsou naše výsledky, dobrý den. To jsou výsledky a vlastně počtu ubytovaných a příjezdů návštěvníků. V průběhu prvního až čtvrtého čtvrtletí roku 2022 uvítala hromadná ubytovací zařízení, což jsou hotely, penziony, chalupy. V Koruně Vysočiny asi 215 000 hostů. Když to porovnáme s rokem 2019, který byl poslední předcovidový a máme to srovnání, tak naše destinace rostla zhruba o 3%. Co se týká celkového počtu turistů, který k nám přijeli a ubytovali se, tak turisté u nás strávili zhruba 550 tisíc nocí, což je oproti roku 2019 nárůst o 6,6%. Takže jsme nejenom tu dobu covidovou dohnali, ale dokonce jsme ji i předehnali. Průměrně u nás návštěvníci stráví 2,5 noci, takže 3,5 dne. Tady bych chtěl ještě říct, že vlastně Koruna Vysočiny je destinace zahrnující Žďársko, Novoměstsko, Bystřicko a Panštejnsko, tvoří pouze 1/6 rozlohy Vysočiny, ale celá třetina všech hostů přijedou právě k nám na Vysočinu a ubytují se u nás. Dále mezi naše aktivity patří i mapování území, sběr dat a sestavení profilu návštěvníka, který k nám směřují. Data nám pomáhají reflektovat potřeby turistů, efektivně nastavovat marketingové aktivity a porovnávat profily návštěvníka Koruny Vysočiny a Kraje Vysočina. Provádíme dotazníkový průzkum, který probíhá kontinuálně už několikátý rok a podařilo se nám sezbírat asi 1500 dotazníků, který získáváme pomocí pracovníků turistických informačních center, ubytovatelů a vlastní šetření. Nejčastějšími návštěvníky Koruny Vysočiny jsou lidé ve věku 35 až 49 let, který přijíždí s partnerem nebo s rodinou. Asi žádným překvapením nebude, že k nám míří návštěvníci nejčastěji z Jihomoravského kraje. Následují návštěvníci z Vysočiny, Prahy a tady je posun. Na dalším místě je Pardubický kraj. Turisté nejčastěji vyhledávají hotely a penziony s vyšší úrovní služeb. Turisté k nám primárně směřují za relaxací, následuje turistika a sport. Nejčastější aktivity, které u nás turisté vyhledávají, jsou pěší turistika, cykloturistika a poznávání památek. Všechny tyhle data budete mít v tiskové zprávě a ještě bych chtěl jenom doplnit návštěvnost turistických cílů. Tak nejnavštěvovanější turistický cíl v destinaci byl hrad Pernštejn s nějakýma 82 tisícima návštěvníků platících. Následuje Šiklův mlýn se 60 tisícima. Zelená hora přivítala 32 tisíc návštěvníků. Jsou to čísla, které
se prakticky přibližují roku 2019. V porovnání s rokem 2021 je tady průměrně nárůst třeba o 40%, protože byly hodně omezený covidovými opatřeními. Určitě tak vážitková karta Koruny Vysočiny, jaký o ní byl zájem v loňském roce, případně jaký využívali návštěvníci. Tyhle statistiky ještě nemáme, teď to sbíráme, ale jelikož se mi hlásí stále noví ubytovatelé, kteří mají zájem o tuto kartu, tak předpokládám, že ten zájem je. Navíc jsme tam rozšířili systém těch slev poskytovaných. Nově tam máme ski areál Jimramov, kde máme 10% slevu, další 10% slevu máte na Harusáku v Novém Městě, takže ten zájem tam je. Ale teď vám to nejsem schopný říct ještě za celý rok. Mm-hmm. A k letošnímu roku 16. září 2023 bude nějaká akce, která se říká Mega Event. Co to je? Tohleto označení krycí? Tak to by bylo spíš na jejich pořadatele. Mega Event, co já vím, tak je to spojený s oslavama Santiniho 300 let a je to spojený i s geocachingem, ale v tom nejsem úplně zkušený hráč, takže vám k tomu asi víc nepovím. Děkujeme za dotaz. Davidovi Štěpánkovi děkujeme za hodnotné informace a pustíme se asi do bodu Různé. Do bodu Různé, určitě. Tak prosím, zájemce o dotazy do bodu Různé. Já bych se zeptal, co žádala paní Partiková po radě města a proč jsou veškerá stanoviska začerněna. Stanoviska začerněna. Ano. No prostě stanovisko rady města, tak se podívejte do podkladu rada města číslo 11, veškerá stanoviska jsou zakryta černou barvou. Takže se račte podívat, proto se ptám, jako proč je to zakryto. Stanovisko komunálního odboru komunálního hospodářství, jako něco vám dávali jako stanovisko rady města a všechno to je začerněno. Jestli to je začerněno, tak to, nebo jakým způsobem a v jaké míře to je začerněno, tak to zjistíme na to, teď nemůžu rád, protože jsem to neviděl. Může se jednat buď o nějaký omyl, anebo třeba tolik osobních údajů, že se tyhle údaje musí zakrýt, ale to nechci teďka předjímat, takže zjistíme. To je půl strany, pane starosto. No tak, jestli to je půl strany, tak to by spíš předjímat, že bude nějakou chybu, ale zjistíme. Děkuji za upozornění. No a co teda paní Partiková žádala po radě města? No obecně se pořád točíme kolem toho samého. Partikovi si koupili na kraji Farský Humen pozemek bez příjezdů a s ohledem na to, že tam chystají větší rezidenční projekt, tak se domáhají vjezdu pro ten budoucí projekt, měl by tam být tuším 3 nebo 4 bytové jednotky, no tak to generuje minimálně 4 či více aut a pokud budou auta jezdit přes Farská Humna, tak se tím zabije ten veřejný prostor, protože to je prostě park a ne místo, kde mají jezdit auta. My jako město se proto snažíme o zpřístupnění těch nemovitostí i dotčeného pozemku ze strany nábřežní ulice. Tady tomuhle záměru hraje do karet to, že jsme koupili nemovitosti bývalé sklárny. Samozřejmě jsou tam ještě další majitelé těch dotčených částí, takže uvidíme, jak dopadnou jednání možnosti rozšíření, ale tohle si myslím, že je cesta, která bude pro všechny zúčastněné tou správnou. Ale oni žádají o nějaký dar dřeva na letošní a příští sezónu, asi nemají dřevo. Musíte zeptat, kolik mají dřeva. Tak tam se vedení města, protože podali žádost o nějaký dar dřeva. Tak jako podali dar dřeva, to může podat kdokoliv. Žádost o dar dřeva a rada města ji vyhodnotila, takže dřevo dárovat město nebude.
A jestli můžu další dotaz, petice na ulici Hašková, tam jste to projednávali v pondělí na radě města, čili jinak řečeno, co žádají obyvatelé a jaké k tomu mají stanovisko jednotlivé politické strany na radnici v koalici? Tak ta petice už jenom, petice v radě je už jenom vlastně naplnění nějaké formální zákonné povinnosti. My držíme takový úzus, že se vždycky s petitienty osobně scházíme, takže bylo to setkání, které si myslím bylo velmi přátelské a pozitivní. Ti lidé, kteří vlastně petici iniciovali, nemají obavu z chystaného hřiště v tom lesoparku, naopak vlastně se jim líbí a podporují jej, protože to má i nějaký mezigenerační aspekt toho, že v blízkosti je pečovatelskou službou, jejich obavy míří k tomu, že v takovém místě, a není to jenom tohle místo potenciálně, ale těch míst ve Žďáře je více, se schází lidé, kteří tam, většinou mladiství, kteří tam dělají nepořádek, pijí alkohol, případně se chovají nějak nevhodně vůči kolendoucím, takže to je věc naopak tady na kolegu Kůnce na městskou policii, aby takovéhle skupiny nějak usměrnili nebo vytěsnili z těch míst. Jak říkám, není to jediné místo ve Žďáře a pochopitelně nejsme jediné město, které tohle řeší. A co teda chtěli občani v té Haškové ulice po vedení města nebo poradnici v té petici? Co bylo předmětem petice, žádosti a tak podobně? No, tak já to zopakuju ještě znovu. Chtějí, aby tam byl prostě zabezpečen klid a pořádek. Jasně, a nechtějí tam, tam hřiště. No, tak to jsme si právě vysvětlili, že příčinou není problém v hřišti, že to hřiště vlastně na parkové úpravy ve finále dají, ale mají obavy právě z toho porušování klidu a občanského soužití, kdy narušovateli by byly potenciálně skupinky takovýchhle mladiství, které se objevují v jiných částech města. Takže to jsme si vysvětlili, že není o tom hřišti a parčíku jako takovém, ale o intenzivní systematické práci městské policie s takovýmihle skupinkami občanů pracovat. A nejenom městské policie, ale i o práci preventistů a práci terénní služby různých organizací typu Karita, sociální služby a podobně. A ten lesopark na Haškově ulici bude řešit pan Souček jako nový konzultant pro krajinu? No nikoliv, to je, už ten projekt je hotov. V minulosti to je ten trojlístek hřišť Hašková, Palachová a Pružní, což hřiště ještě se měla realizovat v tomto roce. A pan Souček je pouze projektantem pro projekt revitalizace zeleně pořadíž třetí, o čemž jsem nedávno hovořil. A proč město Žďár nad Sázavou utajuje hodinovou odměnu pana Součka? Jiná města to nedělají, takže proč to Žďár utajuje? No, o tom nic nevím a myslím si, že to je standardní smlouva s projektantem, která se zřejmě boje. No, jsou tam zakryty údaje o odměně, tak proto se ptám, proč to město Žďár nad Sázavou zakrývá. Říkám, na tohle neumím reagovat, musím se s tím seznámit. A město Praha a podobná města ty odměnu pana Součka bez problémů zveřejňují, čili proto se ptám, proč město Žďár postupuje jakoby odlišně. Se nejedná o nějakou chybu, protože zveřejnění smluv, že ho zveřejníme na profilu v registru smluv, takže si myslím, že tohle není jako problém, spíš může jít o nějakou technickou nedokonalost, takže to zjistíme. Technickou nedokonalost.
A co se týká volby předsedy finančního výboru, ten byl na zastupitelstvu čtvrtém úspěšně zvolen. Byl to jediný zájemce v řad koalice o tuhleto funkci, nebo měli jste více možností, jak obsadit tuhleto funkci? Bylo více zájemců v koalici? V rámci koalice si myslím, že vzhledem k tomu, že to vzniklo tak i částečně spontánně, tak bylo respektive první oslovený kolega inženýr Petr tak reagoval, takže nominaci přijímá, takže těžko říct, no ale a jak vnímáte situaci, že vlastně byla porušena nepsaná tradice, že finanční výbor a křeslo předsedy finančního výboru je vyhrazeno pro zástupce opozice? No já to vnímám tak, že pokud opozice nevyužila možnosti na obsazení postu předsedy finančního výboru jinými jmény, tak pokud by se situace odblokovala, tak se šlo cestou, že předsedu bude člověk z koalice, konec konců jako tady ten úzus, to je řekněme šťářský úzus, je řada měst, kde zase předsedové jsou z koalice. Já si myslím, že to je ve finále o tom daném člověku, než to, jestli má nálepku koalice, opozice. Čili koalice měla problém s panem Havlíkem a v jeho nominací? Myslím, že jste na tom zastupitelstvu byl, tak si to můžete interpretovat. No, proto se ptám, jak to interpretuje koalice. Jak to interpretuje? Já myslím, že zastupitelé se tomu vyjádřili již po několikáté hlasování. Pan Havlík neprošel, takže se jednotlivých zastupitelů, jak osobu pana Havlíka vnímají. A jaký vnímají zastupitelé Žďáru živé město? Jako osobu, kterou jsme nepodpořili do postu předsedy finančního výboru, tím, že se členové zdrželi nebo vyjádřili svůj názor zamítavě. To je jenom doplním pana starostu, co se týká osoby pana Petra, který byl zvolený teďka jako předseda finančního výboru, tak tam byla debata, vy si na to určitě vzpomenete, o tom, jestli je dostatečně odborný a kvalifikovaný, tak já jsem zažil v těch výborech finančních v předešlých letech, tak si myslím, že co se týká této problematiky, bylo to povědomo dovřízeno. Myslím si, že je nejméně tak fundovaným člověkem, jako byl kandidát opozice. Mm-hmm. A tam je ještě jedno volné křeslo ve finančním výboru, pokud se nemýlím. To bude vyhlazeno pro zástupce koalice nebo opozice? No, to předpokládáme, že si obsadí změna. Čili když bude kandidovat pan Havlík na člena finančního výboru, tak s tím koalice mít problémy nebude. Prostě. Díky. Určitě. Díky panu Maršovi i vedení města za odpovědi a tímto bych si dovolila ukončit tiskovou konferenci. Díky všem novinářům, těm, kteří se připojili na dálku, i panu Marešovi, který se dostavil osobně. Díky Davidovi Štěpánkovi, řediteli Koruny Vysočiny, Martinovi Tomcovi, vedoucímu městské policie, panu místostarostům Hrdičákovi a Dvořákovi a panu starostovi Martinu Tomcovi. A příště se budeme těšit na viděnou. Děkujeme, na shledanou.